Radujte se v Pánu vždycky, znovu řeknu, radujte se. Vaše mírnost, ať je známá všem lidem. Pán je blízko. O nic nebuďte úzkostliví, ale ve všem oznamujte Bohu své žádosti v modlitbě a prosbě s děkováním. A pokoj Boží, který převyšuje všechno porozumění, bude střežit vaše srdce a vaše myšlenky v Kristu Ježíši. Filipským 4, 4. až 7. verš. Přejeme všem, kteří se účastní dnešní slavnostní bohoslužby, požehnané chvíle. Vítáme děti, mladé lidi, stále i občasné návštěvníky naší bohoslužby. Jsme rádi, že dnes máme mezi sebou bratra Homolu, že rekonvalescence probíhá, i když obtížně, tak probíhá. Jsme rádi, že bratr Valčík příští sobotu, věřím, bude mezi námi. A jsme také rádi, že Dáda Přikrylová pociťuje pokroky. Přesto ale myslíme dál na nemocné, které jsme nejmenovali, ale dnešní sobotu je nutné zdůraznit, že na tomto světě je opět méně jistěji. Možná jste si všimli, že jedna velká země mobilizuje, my si zatím možná připadáme v klidu, ale těch nejistot je hodně. A myslím si, že my jsme jako věřící lid ti, kteří v takových situacích by měli osvědčit svoji víru. A jak jinak víru podpořit, než na modlitbě? Já bych poprosil shromáždění, aby povstalo, a bratra Michálka prosím o modlitbu. Otče nebeský, přicházíme k tobě v tuto chvíli a moc ti děkujeme za to, že máme možnost se v klidu scházet, za to, že máme možnost mít všechno to, co potřebujeme ke svému životu. Chceme tě ale prosit v tuto chvíli za všechny místa, které tuto možnost nemají. Prosím, abys provázel každého jednotlivce, který se nachází v těchto situacích a v tom, kdy to pro něho není pohodlné. Prosím, abys byl se všemi těmi, kteří ztrácí zdraví, aby si pro ně byl lékařem. Prosím, abys je provázel na všech těch místech, kde se nachází. Prosím o to, ale abys vedl i všechny ty, kteří o těch věcech rozhodují a mohou je ovlivňovat, abys jim dával moudrost a sílu, aby tak dokázali řešit věci tím směrem, který je dobrý. Prosím o to, aby dějiny světa, které tady žijeme a které prožíváme možná my nyní teď, zvedl a řídil svojí rukou. Amen. Příští týden začíná nové čtvrtletí. Prosím všechny činovníky sboru, aby si poznačili do kalendářů data, která jsou potřebná. A vy, kteří potřebujete zjistit program bohoslužeb, modlitevních shromáždění, tak tyto programy budou umístěny na webu sboru. Pokud nemáte úkoly sobotní školy, tak je možné je opatřit traktátu. Mají krásný název Věčný život a myslím si, že úkoly pro nás budou povzbuzující. Ve středu je státní svátek a my máme ve středu modlitevní. Tentokrát jsme se rozhodli, že do té modlitevní středy se může zapojit každý z nás. My se nesejdeme zde na střední, ale každý z nás, pokud má zájem, se může v podvečerní hodinu stišit, zamyslet nad tím, co by potřeboval s Bohem prodiskutovat, modlit se za potřebné z našeho sboru
ale za to, abychom opravdu v dnešní době osvědčili naši víru, abychom se nepřidávali jenom těm, kteří reptají, ale byli také těmi, kteří stmelují sousedské vztahy, rodinné vztahy. Ještě zde mám poslední oznámení, protože těch událostí je hodně ve sboru, ale jedna přece jenom bude pro nás dost důležitá. Příští sobotu máme slavnostní jubileum, oslavnou bohoslužbu. Po bohoslužbě budeme mít společný oběd. Vše organizuje sestra Michálková. Pokud byste ještě někdo chtěli s občerstvením pomoct, prosím, přihlaste se jí. Chtěl bych znovu říct, že všichni jsou srdečně zváni. Věřím, že tady budou i hosté ze zahraničí, takže budeme mít možnost si co říct, zavzpomínat na těch posledních 10 let. Někteří mají možnost ještě vzpomenout více než 10 let a bude to dobře. Po obědě společném přejdeme zde do sálu, budeme mít možnost si promítnout fotografie z uplynulých 10 let. Máte možnost každý přinést svoje fotografie, vzájemně se sdílet, povzbuzovat. Může to být pěkná příležitost. Věřím, že to bude krásné setkání. To je vše z dnešního oznámení. Prosím, aby byla vybrána sbírka, která je určena pro potřeby našeho sboru, našeho společenství. Abych v tuhle chvíli sem dopředu chtěl pozvat Nelu, Aleše a také sestru Miluši, jestli by mohla přijít. Vy, bratři a sestry, tyto zmíněné všichni dobře znáte, nicméně já bych vám je přesto dnes chtěl nově představit, protože je to tedy již vlastně v případě Nely a Aleše od prázdnin, kdy tedy již Nelu nebudeme znát pod tím jménem Bucková, ale nadále jako Kantorovou, takže Nela a Aleš Kantorovi. A také v případě sestry Miluše, kterou tedy známe pod jménem Nechvátalová, se něco změnilo, protože vlastně od 10. září, a teď doufám, že to správně vyslovím, o tobě budeme mluvit jako o Giklhornové. Takže to je tedy nové jméno naší sestry a já jsem rád, že při téhle příležitosti vám můžeme také přát. A přiznám se, že když jsem přemýšlel o tom, jak vám přát, tak jsem se obrátil do písma, konkrétně do 2. epištoly apoštola Pavla Korinským, do 5. kapitoly, a tam máme 14. verš, kde slyšíme: vždyť nás má ve své moci láska Kristova.
nás, kteří jsme pochopili, že jeden zemřel za všecky a že tedy všichni zemřeli. A je mým takovým přáním, aby to, co povede ty vaše další kroky, nebyly jen ty obyčejné mezilidské vztahy a ty pravidla těch běžných mezilidských vztahů, popřípadě vaše soukromé zájmy, ale aby to byla láska Kristova, která bude počovat ten váš další život a běh a zejména tedy v tom vašem vzájemném vztahu se oslaví a bude vás zmocňovat k tomu společnému životu. To je mým přáním a za to bych se chtěl také i v tuto chvíli společně s vámi i s tímto shromážděním modlit. Nebeský Otče, já ti chci moc poděkovat za život sestry Miluše. Chci ti děkovat také i za Nelu, za Aleše. Díky za to, že jsou tu mezi námi lidé, kteří i dnes v té dnešní době, která tolik těm manželským vztahům nepřeje, udělali toto rozhodnutí a vydávají se na nějakou společnou cestu životem. A já bych tě chtěl prosit, nebeský Otče, aby si jim v tomto požehnal, aby si je navštěvoval tvým svatým duchem, aby na nich tvůj duch spočinul a vedl jejich kroky, aby tak do jejich srdcí, jak to čteme i v Novém zákoně, byla vlita tvá láska, tvá dobrota a aby to byl ten princip, který nadále bude ty jejich vzájemné vztahy určovat. A tak tě, Pane, prosím o to, aby si je provázel svou milostí. Amen. Blahopřeji. Zde přicházíme za sbor, bratři mají dárky, já nemám nic, já bych přesto rád za sbor vyslovil přání, nejprve pro mladé manžele, vy jste slyšeli spoustu přání, já bych vám chtěl popřát za sbor, aby vám to vyšlo, co si přejete, abyste byli spokojení, abyste mohli růst, později vychovávat děti a aby společenství s Bohem vám přinášelo radost tak jako doposud. Aby tak jako doposud to na vás bylo vidět s celou rodinou. K sestře mám přání trošičku jiné. Sestro, ty jsi prožila hodně věcí v životě. Některé nebyly veselé, ale máme radost z toho, že jsi našla někoho k sobě a věříme, že ta cesta bude teď radostnější a že se budete vzájemně s manželem posilovat. A naše přání, abychom ho někdy tady viděli a budeme z toho určitě rádi. A dnes to není tedy jen tato milá příležitost, kterou máme, tedy přát manželům, už nemůžu asi říct úplně novomanželům, protože už je to nějaký čas, ale také bychom chtěli zde dnes mezi námi vítat děti, takže já teď v tuhle chvíli prosím Nikolase, Dorotku a taky Kaliu a jejich rodiče, aby přišli sem dopředu. Tak nevím, jestli tady máme i Kaliu. A máme, výborně.
Já vnímám, že tohle je vždycky velmi milá příležitost a jsem velmi rád, že už jsem měl mnoho takových možností tady vítat děti, protože myslím si, že děti to je určitý potenciál i toho našeho sborového společenství. A já vnímám i to, že je potřeba těm našim dětem, ale také i vám dávat najevo, že tedy jsou součástí toho našeho sboru. Vy víte, že my nemáme křest dětí, tedy nekřtíme nemluvňata ani malé děti, ale přesto chceme nějak to vyjádřit, tyhle ty skutečnosti, že tedy nám na těch dětech záleží, že Pánu Bohu na nich záleží. A tak se o jakousi inspiraci obracíme do Starého zákona, do těch starozákonních textů, kde se hovoří o tom, že rodiče přinášeli své děti před Hospodina a tak to je vlastně Bohu zasvěcovali. A taky hledáme tu inspiraci v zákoně novém, konkrétně v té situaci, kdy lidé přicházeli za Ježíšem. A my víme, že tam nastává ta situace, kdy učedníci bránili rodičům přinášet své děti a Ježíš říká, nechte dítky přicházeti ke mně. A taky víme, že když takto ti dospělí ty své děti přinesli, tak Ježíš se jich dotýkal. A já věřím tomu, že i vy jste tady dnes přišli nejenom kvůli tomuto obřadu, ale že toužíte, aby se vás a vašich dětí zejména v tuhle chvíli Ježíš dotknul. Aby vaše děti během toho svého růstu a vývoje vnímali, že Bohu a Kristu na nich záleží, že je miluje. A tak já bych v tuhle chvíli se rád za vaše děti modlil, aby tenhle ten boží dotyk v tom jejich životě byl patrný. Nejdříve bych se chtěl modlit za Nikolase a tak skloníme se společně tedy k modlitbě. Nebeský Otče, já ti chci poděkovat za život malého Nikolase. My víme, že to jeho jméno znamená vítěz z lidu nebo vítěz mezi lidem. A tak tě, pane, prosím, aby si ho navštívil svou milostí, aby on tak vnímal, že tobě na něm záleží, aby si tě mohl zamilovat. A prosím tě, pane, taky o to, aby se skutečně stal v životě tím, kdo bude vítězit, svou vírou, svou věrností. A o to tě, pane, prosím, a dávám ho do tvých rukou, aby si mu požehnal. Amen. A chci tě taky prosit v tuhle chvíli i za malou Dorotku. Prosím tě, aby i s ní si byl. My víme, že to jméno Dorotka znamená boží dar. A já jsem si vědomý toho, a jistě i rodiče, že to skutečný dar je. A pane, dej ale prosím, aby i sama Dorotka si tohle uvědomovala. Aby ona věděla, jakou hodnotu má v tvých očích a aby tohleto vědomí formovalo celý její život. Amen. A prosím tě taky v tuhle chvíli, nebeský Otče, i za tuto maličkou, za malou Kaliu, v tom původním významu to jméno znamená mír, pokoj a je mým velkým přáním, aby ty si ji, pane, navštívil svým pokojem, aby její pokoj na ní spočinul a aby taky ona svým životem ten pokoj kolem sebe šířila. Amen. My bychom vás také rádi přivítali do sboru, naše milé děti. A máme také dary. Děti dostávají vždycky od nás přání. To přání je nadepsáno veršem z Bible, že
děti jsou darem od Hospodina, myslím si, že to si všichni uvědomujete. A chtěl bych přečíst jenom záhlaví několik textů. Jako křesťané jsme opravdu přesvědčeni o tom, že děti jsou vzácným Božím darem. Věříme, že Ježíš Kristus obětoval svůj život proto, aby zachránil každé dospělé i každé dítě. Jako společenství tohoto sboru chceme spolu s rodiči se zavázat k tomu, že se za ní budeme modlit a uděláme všechno proto, aby v naší blízkosti měli příležitost poznávat milujícího Boha. Možná si někdy tento závazek neuvědomujeme, bereme to jako samozřejmost a potom, když ty děti tady běhají, tak se nám to třeba nemusí úplně líbit. Na druhou stranu je potřeba říct, že máme děti rádi, jsme rádi, že jich hodně a věříme, že prožijete také hodně hezkých chvíl, spoustu Božího požehnání a že se s námi o ty radostné chvíle i o ty smutné podělíte. Takže moc krát děkujeme, chtěl bych se jenom zeptat, pokud byste někdo z rodičů chtěli něco sdělit shromáždění, máte možnost. Takže někdy později. Nebývá to často, ale jedni z rodičů se rozhodli zaspívat našemu společenství píseň a my jsme za to vděční. Takže ti, kteří se rozhodli zpívat, zůstanou vpředu, ostatní se mohou posadit. Přejeme pěknou sobotu.
Jako by nikdo z nás v této chvíli nepotřeboval překladatele. Jsem si říkal, jaké to bude jednou, až budeme všichni při památce večeře Páně s naším Pánem slavit a zpívat oslavné písně. Děkujeme. I na dnešní sobotu, která je pro nás slavnostní, je připraveno kázání. Věřím, že jsme se podle zvyklostí každý připravovali, jen to bylo možné. A věřím také, že se připravoval náš kazatel s kázáním. Těšíme se na Boží slovo a možná jsme rozechvěli, nevíme, co nám chce říct, tak aby to zasáhlo naše srdce. Opravdově, nejen na tyto chvíle. Věřím, že toužíme všichni po poznání a také toužíme potom být jiní. V této chvíli uslyšíme ještě hudební číslo.
Bratři a sestry, milost vám a pokoj do těchto chvil. Když jsem hledal vhodné slovo pro tento čas, obrátil jsem se ke slovům Evangelia Matoušova. V tomto evangeliu máme zaznamenáno několik Ježíšových řečí. Já bych dnes chtěl otvírat ta úvodní slova, nebo slova, která nám uvádí Ježíšovo kázání nahoře. Víte, že to Ježíšovo kázání nahoře začíná blahoslavenstvími. My už jsme vlastně při některém z našich minulých setkání, při některé z našich minulých bohoslužeb měli možnost jedno z těchto blahoslavenství otvírat a přemýšleli jsme spíš možná nad samotnou tou povahou těch makarismů, nebo tedy nad tím, co to vlastně znamená, když Ježíš pronáší ta svá slova blaze vám nebo blahoslavení. A dnes bych se chtěl tedy při této příležitosti obrátit k těm slovům, která máme hned tedy v úvodu. Je to tedy Matouš, 5. kapitola, pro ty, kteří hledají ve svých biblích a nemají to třeba úplně ve své mysli takto spojeno s tím číslem, takže je to tedy 5. kapitola a je to verš 3. A budeme přemýšlet nad slovy blaze chudým v duchu, neboť jejich je království nebeské. Víte, že když jsme tedy otvírali toto místo v tom minulém, při té minulé příležitosti, tak jsem se hodně věnoval právě tedy tomu slovu blaze, blažený, řecky makarioj. A říkali jsme si, že vlastně tohle slovo lze chápat jako určitý výraz požehnání. Že podíváme-li se do toho řecky psaného starého zákona, tak tohleto slůvko je tam jakýmsi ekvivalentem pro to hebrejské, původní hebrejské slovo, které překládáme v našich biblích jako žehnat či požehnat. Takže výraz požehnání určitě, ale také možná do toho dnešního jazyka, do toho našeho současného myšlení bychom mohli o Ježíšových blahoslavenstvích přemýšlet jako o určitém svérázném pohledu na lidské štěstí. Protože víme, že i v tom původním kontextu, tedy ne v tom starozákonním, ale v tom antickém, řeckém, v té klasické řečtině, to slovo makarioj odkazuje k božské blaženosti, k tomu štěstí těch bohů, kteří jsou tam někde nahoře. A tady vlastně možná svým způsobem a svérázným způsobem tedy Ježíš mluví o lidském štěstí, o tom, kdo je vlastně šťastný. A my si tady můžeme uvědomit, že v mnoha ohledech ten jeho pohled na štěstí je dosti paradoxní. Protože to štěstí, o kterém tady Ježíš hovoří, je štěstí, které je v podstatě nezávislé na lidských pocitech. Je to štěstí, které je vlastně nezávislé na příznivých okolnostech. Je to štěstí, které je možné i ve chvíli, kdy se vlastně člověku nedaří. Protože je to štěstí, které nacházíme v Božích očích, v jeho pohledu. A myslím si, že když nad těmi slovy budeme přemýšlet takhle, tak tedy jako o výpovědi o tom našem lidském štěstí a o tom, jak být šťastný a kdy je člověk šťastný, tak nás ten pohled vlastně může svým způsobem osvobodit anebo také možná i svým způsobem nějak nově orientovat
na té naší životní cestě. A tak tedy dnes znovu naslouchejme tomu Ježíšovu slovu a zkusme se možná nad tím slovem ptát, jak dnes můžeme žít z Božího pohledu šťastným a smysluplným životem. My tam předně tedy slyšíme blaze chudým, nebo tedy šťastní chudí. A uvědomíme si, že vlastně v tom původním textu, když autor takto vypovídá, tak použije v tom původním textu tedy to řecké slovo ptochoj, nebo ptochos v jednotném čísle. A my víme, že vlastně tím nás odkazuje určitým způsobem do té starověké společnosti, do toho světa, kde lidé byli rozděleni do jakýchsi tří stavů. A my víme, že úplně nahoře na tom společenském žebříčku tenkrát stáli ti, kterým se říkalo plusioj, tedy boháči, lidé movití, lidé, kteří vlastnili velké statky a kteří žili vlastně z výnosu tady těchto svých pozemků. A možná také bychom mohli říci z výnosu práce jiných. Pod nimi pak byli ti, kterým ten starý svět říkal penés. My bychom možná dnes asi řekli zaměstnanci nebo pracující. To byli lidé, kteří sami nic neměli nebo měli jen velmi málo, ale mohli se živit alespoň tedy prací na statcích tedy těchto boháčů. No a ještě níže, možná úplně na samém konci, na samém chvostu té starověké společnosti, pak stojí ti, o kterých Ježíš v tom svém blahoslavenství hovoří. Ti, o kterých říká chudí, ptochoj. To byli lidé, kteří nejenom, že sami nic neměli, nevlastnili, ale ještě také byli, nemohli se ani živit vlastně svou prací, protože často to mohli být lidé, kteří byli nějak handicapovaní, ať už tedy společensky nebo přímo fyzicky. A víme, že tihleti lidé byli vlastně zcela závislí na milosrdenství těch, kteří byli nad nimi, těch předchozích dvou tříd, o kterých jsme hovořili. A zajímavé je, že teď a tady v tom svém kázání nahoře Ježíš o těchhletěch závislých žebrácích poněkud paradoxně prohlásí, že jsou to ti šťastní. Zvláštní, že? Jak tomu máme rozumět? Je snad v tom Ježíšově pohledu ta bída těchto lidí sama o sobě jakýmsi ideálem? Podobně jako tomu bylo v tom středověku, v těch žebravých řádech, které vnímali chudobu jako určitý ideál, kterého je třeba dosáhnout, aby člověk byl Kristu bližší a podobnější? Nebo jak to je? Je bída něčím, o co by měl člověk v životě usilovat, aby se Kristu přiblížil? No podíváme-li se do té křesťanské minulosti a možná i do minulosti naší církve, tak skutku zjistíme, že ti, kteří v minulosti k Bohu přicházeli, že to byli často lidé spíš prostí, lidé, o kterých bychom možná dnes řekli z okraje společnosti, a že takoví možná byli na to evangelium citlivější. Ale znamená to v skutku to, že tedy ta bída je nějaký samonosný ideál, že automaticky ten, kdo je nuzný, tak je z toho Ježíšova pohledu ten blažený? Nevím, jaká je ta vaše zkušenost, ale ta má lidská zkušenost mi říká, že tomu tak skutku není.
Měl jsem tu možnost na jednom z těch svých minulých působišť navštěvovat azylové domy a setkávat se s těmi lidmi, o kterých bychom asi řekli lidmi z okraje společnosti. A musím říct, že tak, jak to vnímám a jak jsem to tehdy vnímal, tak jsem neměl ten dojem z těchto setkání, že ti lidé by díky tomu svému stavu byli nějak Pánu Bohu automaticky blíž. Možná, že někteří z nich ano, někteří z nich opravdu a z celého srdce tedy k Pánu Bohu lnuli. Ale taky vím, že mnozí z nich vyhledávali křesťany a možná bychom řekli to společenství církve úplně z jiného důvodu. Že jim šlo o nějaké spíše materiální věci, materiální potřeby. Možná bychom řekli, že zatím stála jakási lidská zištnost. A tak nemám ten dojem, že by bída sama o sobě automaticky byla nějakým blaženým stavem. A jak tedy máme tomu Ježíšovu slovu o blažených chudých rozumět? My víme, že Ježíš to své slovo podmíní. On řekne šťastní chudí, ale ti, kteří jsou chudí v duchu. A nebo také, kdybychom vzali do slova ten původní text, šťastní ti, kteří jsou chudí duchu. Kvůli duchu, nebo pro ducha, nebo vůči duchu by se možná dalo překládat. A je zajímavé, že ten původní text můžeme číst i tak, že nehovoří jenom o tom duchu lidském, ale o tom duchu božím. A tak možná, že můžeme za jistých okolností tomu rozumět i v tom smyslu, že šťastný je ten, kdo se ve stavu chudoby ocitl kvůli tomu duchu božímu. Nebo ještě více parafrázováno, že šťastný je ten, kdo schudnul, protože v Boha uvěřil nebo Boha ve svém životě následoval. Asi všichni si uvědomíme, že když lidé přicházeli a přicházejí za Ježíšem, že často v životě také něco ztrácejí, něco musí obětovat. Mně se vždycky tady vybaví ta otázka učedníků, kteří říkají, no pane, tak když jsme za tebou šli, co z toho budeme mít? My jsme opustili všechno, ale co získáváme, co z toho budeme mít? A tehdy Ježíš je povzbuzuje a říká, v tomto čase člověk získává další příbuzné a v tom budoucím ještě mnohem víc. A zde možná slyšíme něco podobného k jejich i našemu povzbuzení. Ten, kdo se pro Boha něčeho vzdává, ten, kdo kvůli Bohu něco obětuje, ten se stává dědicem toho Božího království. Myslím si, že i my potřebujeme tahle slova takto slyšet, abychom byli ochotnější k přinášení obětí. Vzpomínám si, že když jsem uvěřil, když došlo v tom mém životě ke konverzi, tak jsem také mnohé věci opouštěl. Ale když se zatím dnes ohlížím, tak si říkám, nikdy to nebylo s nějakým musem, nebo s tím, že bych si uvědomoval, že teď je to pro mě nějaká obrovská ztráta. Ale vždycky, když se za tou zkušeností ohlížím, říkám si, tenkrát jsem to dělal s obrovskou radostí, protože jsem mnohem víc získával a byl jsem si toho vědomý. A tak si říkám, možná, že i tohleto vědomí potřebujeme v tom svém životě tak nějak znovu objevit a znovu posílit. Aby nám žádná oběť, kterou pro víru a pro Krista přinášíme,
nedělala potíže. A tak šťastní jsou ti, kteří se na tuhle cestu vydávají, protože oni mnohem víc získávají. V tomto čase, ale také v čase budoucím, je jejich Boží království. A možná mezi těmi významy se nám vynořuje ten další. Šťastní jsou chudí vůči duchu, ve srovnání s duchem Božím. A tady si možná uvědomíme, že šťastný je ten člověk, který se stal na Bohu zcela závislým. Vzpomeňme na to, co jsme říkali o těch třídách té antické společnosti, že tu byli ti boháči, kteří žili ze svého majetku, pak tu byli ti, kteří žili ze své práce a nakonec tu stojí ti, kteří jsou zcela závislí na milosrdenství těch předchozích. A zde Ježíš říká, šťastný je ten, ne ten, kdo je závislý na lidském milosrdenství, ale ten, kdo se stává závislý na tom milosrdenství Božím. A možná, že to je taky velmi důležitý význam v té dnešní době, abychom sami sebe činili na Bohu zcela závislými. My si uvědomujeme, že mnohdy nám ani nic jiného nezbývá, protože tak, jak to dnes zaznělo dnes již při těch námětech pro modlitby, žijeme ve světě, který je zmítán určitou nejistotou. Možná, že nejistotou materiální, ale jsou i jiné druhy nejistoty. A tady si uvědomujeme, že máme-li žít šťastným a pokojným životem, pak potřebujeme být na Bohu závislí. Je to Ježíš, kdo dál ve svém kázání nahoře učí ty své učedníky modlit se chléb náš vezdejší dejš nám dnes. A taky říká, nestarejte se o to, co budete jíst, co si budete oblékat. Váš otec se stará. A to jsou, myslím, věci, které my si znovu a znovu v životě potřebujeme připomínat, protože tu naši mysl ty starosti zahlcují. Potřebujeme se učit, zejména v těchto dnech, odevzdávat ten svůj život Bohu, odevzdávat ho do Božích rukou, abychom nebyli zmítáni strachem a starostmi, ale aby se v tom našem životě rozhostil ten Boží pokoj. A to je někdy zápas. Proto slyšíme jako určité povzbuzení ta slova blaze chudým v duchu, neboť jejich je království nebeské. No a nakonec, když tak mluvíme o té závislosti o Bohu, tak jistě je potřeba zmínit i ten význam naší velké závislosti na Boží milosti. Protože žebráky jsme nejenom proto, že v tomhle světě vlastně nic nemáme jisté, ale žebráky jsme také proto, že když se s Bohem srovnáváme, tak si uvědomujeme, že z toho možná morálního hlediska za moc nestojíme. Vůči Bohu jsme jen žebráky. A to je něco, o čem svědčí i evangelium. Vzpomeňme na příběh o farizeovi a celníkovi. Ten, kdo se srovnával s lidmi, ten z toho ve svých očích vyšel dobře. Myslel si, že je dobrý, že je v pořádku. Ne tak tomu, ale bylo před Bohem. Celník, který se srovnával s Bohem a neodvážil se své oči ani k nebi pozdvihnout, ten dobře věděl, jak si před Bohem stojí, jaké je to jeho bohatství před Bohem. A uvědomoval si, že tváří v tvář tomu, kdo je nad ním, si vlastně nemá na čem zakládat. A myslím si, že tohle je význam toho Ježíšova blahoslavenství, který je potřeba, aby se nám otevřel právě dnes v souvislosti s památkou Večeře Páně. Abychom i my dnes
se postavili nikoli před lidi, ale před Boha. Srovnali se s ním, s tím vysokým ideálem toho jeho vlastního života. Protože tam poznáváme nejenom, jaký je on, ale poznáváme také, jací jsme my. A také poznáváme svou závislost na jeho milosrdenství. A šťastný je ten, kdo si uvědomuje, že do Božího království se nedá vstoupit jinak, než skrze Boží milosrdenství. Blaze chudým v duchu, neboť jejich je království nebeské. Amen. Děkujeme za kázání z Božího slova. V této chvíli budeme číst ustanovení k umývání nohou. Budeme číst u Jana ve 13. kapitole 1. až 16. verš. Před velikonočními svátky už Ježíš věděl, že přišla jeho chvíle, aby odešel z tohoto světa k Otci. Miloval své druhy na tomto světě, miloval je až do konce. Ještě před večeří ďábel vnuknul do srdce Jidáše, syna Šimona Iškariotského, že ho má zradit. Ježíš vědom si toho, že mu otec dal všechno do rukou a že vyšel od Boha a jde k Bohu, vstal od večeře, odložil plášť, opásal se ručníkem, nalil vodu do umyvadla a začal učedníkům umývat nohy, utírat je ručníkem, jimž byl přepásán. Když přistoupil k Šimonu Petrovi, ten mu řekl, pane, ty mi chceš mít nohy? Teď ještě nechápeš, co dělám, odpověděl mu Ježíš, ale později porozumíš. Ty mi přece nemůžeš mít nohy, namítal Petr. Když tě neumí, nebudeš mít se mnou nic společného, odpověděl Ježíš. Pane, zvolal Šimon Petr, nemí mi jen nohy, ale i ruce a hlavu. Ježíš mu řekl, kdo je vykoupán, potřebuje umýt jen nohy, neboť je celý čistý, i vy jste čistí, ale ne všichni. Viděl totiž o svém zrádci, proto řekl, ne všichni jste čistí. Když jim umyl nohy, znovu se oblékl, posadil se zpět za stůl a řekl jim, chápete, co jsem vám udělal? Nazýváte mě mistrem a pánem a máte pravdu, neboť jim jsem. Když jsem však já, váš pán a mistr, umyl nohy vám, máte i vy mít nohy jeden druhému. Dal jsem vám příklad, abyste se chovali, jako jsem se já zachoval. Amen, amen, říkám vám, služebník není větší než jeho pán a posel není větší než ten, kdo ho poslal. Tolik texty z Bible. Umývání je příklad pokory a služby. Ten, kdo umývá nohy, tím vlastně říká, chci sloužit tak, jako sloužil Kristus. Stotožňuji se s Kristem a veřejně to dávám najevo. Chci přijmout takový životní styl, jakým žil Kristus. Chci sloužit pokorně a v sebezapření jako on. Umývání nohou nám zpřítomňuje život Pána Ježíše a jeho životní styl služby. Vztah s Ježíšem Kristem i vztah s bratrem nebo sestrou vyžaduje po nás kromě vlastního rozhodnutí určitou porci času a energie. Možná jsme v minulých dnech neměli tolik síly nebo energie, abychom řešili problémy v našich vztazích. Vše vidí Bůh. Často jste možná slyšeli sebe nebo druhé. Když on, tak já taky. Nebo dokud on ne, tak já taky ne. Možná někdo z nás váhá,
jestli přijme službu umývání spojenou s umývání nohou, možná někdo váhá a není si jistý, jestli je hoden přijmout, co ten druhý nabízí. My budeme mít příležitost se modlit. Ještě není čas pro rozhodnutí i pro ty, kteří si možná ty vztahy nenarovnali, ale určitě je možné na tom pracovat dál. Chceme se teď v příležitosti umývání nohou modlit a prosím bratra Firsta, aby nás vedl na modlitbě. Náš nebeský Otče, přicházíme k tobě, abychom ti děkovali za tu možnost, že u tebe nacházíme odpuštění našich hříchů a také sílu k tomu, abychom nabídli odpuštění nebo také přijali i v případě našich mezilidských vztahů. A tak prosím, dej, ať i ten obřad umývání nohou je vyjádřením toho, co všichni cítíme vůči tobě i vůči sebe navzájem. Amen. V této chvíli se rozejdeme, abychom posloužili jeden druhému. Prosím, všimněme si těch, kteří třeba jsou osamocení, můžeme nabídnout službu. Ale máme k vám velkou prosbu. Vzhledem k tomu, že je nás zde poměrně hodně, bylo by dobré, kdybychom tyto chvíle brali jako obřad, i když se budeme pohybovat po tomto domě. Můžeme se modlit, vzpomínat na ty, kteří trpí, nebo možná nejsou mezi námi. Přeji nám všem Boží požehnání.
Thank you.
před námi je čas, v níž budeme přijímat symboly, které nám mají zpřítomnit obyt našeho Spasitele, díky které můžeme mít jistotu spasení. Prosím, povstaňte ke čtení z Božího slova. Apoštol Pavel v dopise do Korintu píše: Já jsem přijal od Pána, co jsem vám také odevzdal. Pán Ježíš tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, lámal jej a řekl: Toto jest mé tělo, které se za vás vydává. To činíte na mou památku. Pán Ježíš za nás zemřel. Zemřel smrtí, ze které bychom my pro náš hřích nemohli být vzkříšeni. Ale Ježíš jako ten bezhříšný, přestože zemřel stejnou smrtí, tak byl vzkříšen z mrtvých, nyní je v nebi a chystá pro nás nebeské království. Skloníme se nyní na modlitbě se sestrou Zahradníkovou. Náš dobrotivý Bože, Otče a Králi, chceme v tuto chvíli tě moc prosit o tvoji mocnou přítomnost, aby ses dotýkal našich srdcí. A dej, Pane, ať můžeme si uvědomit celou svou myslí, celým srdcem, že jsme závislí na tobě, že potřebujeme, Pane, tvoje odpuštění, tvoji obrovskou lásku, tvoji milost každý den prožívat v našem životě. Veď nás, prosím tě, k tomu, abychom po tobě toužili, abychom hledali pomoc u tebe, když, Pane, v jakékoliv situaci, abychom to měli na vědomí, a prosíme tě v tuto chvíli, Pane, aby ses mocně dotýkal našich srdcí. Chceme ti vyjádřit velkou vděčnost za celý tento obřad, že jsi nám ho dal, že můžeme být součástí. Chceme přijmout požehnání, které ty nám chceš dát, a v tuto chvíli, Pane, tak ti děkujeme za symbol chleba. Děkujeme ti, Pane, za tvoji milost ještě jednou a chceme tak, Pane, vyvýšit tvoje svaté jméno na nebi i na zemi a skláníme se před tebou a děkujeme. Amen. Vy, kteří budete přijímat, zůstaňte stát, ostatní se mohou posadit.
Vynechali jsme někoho ještě? My také čteme v 1. Korinským v 11. kapitole, že Ježíš při večeři bral kalich a řekl: tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví. To čiňte, kdykoliv budete píti na mou památku. A dále slyšíme slova: kdykoliv tedy jíte tento chléb a pijete tento kalich, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. Kdo by tedy jedl tento chléb a pil kalich Páně nehodně, proviní se proti tělu a krvi Páně. Neď každý sám sebe zkoumá, než tento chléb jí a z tohoto kalicha pije. Věřím, že my všichni jsme také i v duchu těchto slov zkoumali svůj život, přemýšleli nad svým vztahem k druhým i svým vztahem ke Kristu, a že si tedy i uvědomujeme význam toho, co se teď právě v tuto chvíli odehrává, nejen když přijímáme chléb, ale když také přijímáme i kalich Páně, si připomínáme smlouvu, kterou Bůh s námi v Kristu uzavřel. A možná, jak jsme i dnes o tom mohli přemýšlet i v sobotní škole, uvědomujeme si, že díky Kristově oběti se nám otvírá i budoucnost, ten nadějný výhled na to, co přichází. A tak já bych v tuto chvíli chtěl pozvat všechny vás, kteří budete mít účast na kalichu, abyste povstali. A prosím v tuto chvíli ještě o modlitbu sestru Michálkovou. My se před tebou skláníme, náš velký Bože Otče a králi. Děkujeme ti za tuhle chvíli a za tuhle příležitost. Děkujeme ti, že jsi za nás zemřel a ty víš, že úplně ne vždy to všechno chápeme a všemu rozumíme. Prosím, aby jsme mohli vnímat tvoji přítomnost, tvoji milost. Prosím, aby jsme si uvědomovali, co to znamená, pomoct nám to pochopit a prožít. Děkujeme ti nyní za symbol vína, a prosím, požehnej ty chvíle, které jsou před námi. Amen.
Zeptám se, nestalo se, že bychom někoho opomenuli? V evangeliu také čteme, že když bylo po večeři, vyšel pán Ježíš společně s učedníky na horu Oliveckou a že Boha chválili písní. Také my bychom v tuto chvíli chtěli Boha chválit chvalospěvem písně číslo 3. Tebe, Boha, chválíme. A poté tedy zůstaneme stát k modlitbě a prosbě o Boží požehnání. Nebeský Otče, chceme ti poděkovat za tyto chvíle, za to, že ty se k nám skláníš v našem životě, že nám žehnáš mnoha dary, ale také, že nám žehnáš darem největším, darem Ducha Svatého. A pane, prosíme tě, aby se při nás tak mohla naplňovat tato slova. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Sám Bůh pokoje, nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Bratři a sestry, věřím tomu, že s Božím požehnáním
přijímáme také i do našeho srdce, do našeho života pokoj. A tak věřím, že vás v tuto chvíli mohu do těch dalších hodin a dní vyprovodit i tím pozdravem pokoj vám.